Začínáte třeba s tou představou, že si představujete, co postaví pro vás stavěč, či doufáte v něco, co by vám sedělo? Ne, myslím, že se to nedá vůbec ani... Samozřejmě dá se předvídat, že tam bude jedna pomalá plotna, jeden nebo dva převisy a další nějaký koordinační boudry, ale to, jak přesně třeba ten dynamický nebo koordinační krok bude vypadat, tak to se opravdu jako předvídat nedá. I z toho důvodu, toho pohledu, že sice je nějaký hlavní stavěč, ale ten tam do určité míry spíš jenom jako dohlíží a staví to celý tým a tím se vlastně eliminuje to, že ten stavěč by měl nějaký jakoby rukopis. Je to vždycky mix těch rukopisů a ano, já třeba vím, že určití stavěči mají rádi něco, ale oni většinou v tom jednom kole postaví maximálně jeden boudr. Už jste to sice říkala, mohla byste to ještě zopakovat, kolik těch vstupenek jste zařizoval? Tak pro rodinu, pro známé, pro přátelé jsem sehnal 70 vstupenek. A co Hugo přijede, syn? Ano, Hugo taky přijede. A bude to jeho první světový pohár? Tak bude to jeho první světový pohár, který nesledoval v televizi. Ještě se tam na tu trofej, tady říkali, že by si na ní nesáhnete. Jste natolik pověrčivý, že byste opravdu na ní nesáhl? Tak příjemně to takový logický, že nemám asi právo na ní sáhnout. Tak jakože v rámci propagace bych si dovedla představit, že by to právo jako by třeba bylo, ale z pověrčivosti? Jo, pověrčivý, asi jsem taky. Říká se, že ten bouldering je fakt jako nevyzpytatelný. Stává se vám, že třeba hned, když přijdete prostě k tomu bouldru, tak víte, tak tohle půjde, případně Ježíš Maria, co to postavili? No, může se vám stát tři věci. Buď se si řeknu, jo, tak tohle půjde, nebo se může stát, že prvních 20-30 sekund vůbec nevím a nevím, kde je pravá, kde je levá a některé boudry tak opravdu jsou, že se to stane všem závodníkům, kteří tam přijdou a až po několika pokusech třeba přijdou na tu správnou metodu. Někdy na tu správnou metodu ani nepřijdete, někdy se stane, že i s nějakou výrazně těžší metodou to stejně jde, někdy to nejde. Takže ten bouldering je prostě neuvěřitelně komplexní věc a samozřejmě záleží na připravenosti, záleží na tom, jakou schopnost vlastně ty kroky máte číst, ale někdy si myslím, že to je čisté štěstí. To, že vás to zrovna napadne, že tam máte udělat něco úplně jiného, než je třeba logické, tak si myslím, že tam ten poměr štěstí je, ale i díky tomu, že tam ten poměr štěstí je, tak si myslím, že to je divácky krásné. Jak jste mluvil o tom tlaku a nervozitě, tak máte nějaký jako recept, který vám pomáhá, že vlastně před každým závodem jako se od vás čeká jako co nyní? Tak pro mě je důležitý třeba ty poslední tréninkové dny mít do určité míry takové simulace závodní, kde si ten tlak do určité míry snažím navodit sám a pokud ty simulace jdou dobře, mám řekněme třeba nějaké fyzické testy, a podle toho, když se cítím dobře, tak i to mě dává do takového jako správného sebevědomí, že jsem dobře fyzicky připraven. Takže říkal jste, že se snaží ten tlak navodit tak, že jako vám vyhovuje závodit pod tlakem, nejste takový ten, který by jako se to snažil všechno odfiltrovat a prostě musíte... Ono se na to můžete připravit dvěma možnostma a to, že se třeba vůbec nepřipravíte, a pak vlastně nemáte co ztratit, ale to není úplně můj styl. takže když se chcete připravit, tak to postavíte na tom, že se opravdu cítíte dobře, že jste se dobře fyzicky připravil a jdete na to přesto, řekněme, zdravé sebevědomí. No.